dalšího videa, tady Žalvák. Dneska budeme hrát Roblox, ale ne takový Roblox, budeme střídat hry v jednom a hlavně ty nejpopulárnější, které jsou teďka na Robloxu, jedny z nejlepších. Tak nejdřív samozřejmě Steel of Brainrot, ale nejdřív půjdeme na Grown Garden. Protože Grown Garden je nejlepší. Pak půjdeme na Planted, pak půjdeme na Steel of Brainrot a pak na Planted Brainrot a pak na Tvrzený vlasy. Tuhle hru jsem už hrával, někdy jsem to ještě natočil na svůj kanál. Takže tohle je poprvé. Ani nevím, co je to za novinky, což se divím. Hrál jsem to pravidelně, to už nehraju. Což mě mrzí. A to mě hodně mrzí kvůli tomu, že jsem to nehrál a prostě mě to zajímá, ten nový update. Ani nevím, co tady všechno je. Mám se kouknout do sem, tady ani nevím, že by tady, je tady nějaký tady tam. Tady je, ok, to možná koupit, nevím, co je ani, ale kupuju to. Chtěl jsem tady otevřít nějaké bookeky, kvůli tomu, že to je pravidelné, ale bude to trvat. Takže to si otevřeme až na konci videa. Možná to bude i timelapse, že pak se ozvu a otevřu bookegg. Doufám, že mi padne Dragonfly. Mám jich celkově 10, teďka měl jsem jich 12. Mám ještě Jungle Egg, které si také můžeme potom otevřít. Takže to je dobré. Tady k tohle video bude také na mém kanále a můžete sledovat i mého kámoše Tučňáka, ten má víc odběratelů, ale k němu můžete sledovat. Jmenuje se Tučňák Minecraft, já Žalvák. Takže jestli se na něj chcete dívat, tak můžete. Má dobré videa. A my se jdeme šupnout na další hru. Jak vidíte, další hra je samozřejmě Steel of Brainrot. To je jedna z nejhranějších her teďka. A já sám pravdě to hraju. Ani tohle nevím, že tady je teďka. Protože to nemám. Tohle jsou moji friendloti. Jako. Tahle hra je od téma Brainrot, které vyšlo ten rok. A je to tak trošku vymývání mozku i dětem, kvůli tomu, že to vymývá trošku mozky dětem. Tuhle hru podle mě skoro všichni znáte, teďka je tady nějaký radioaktivní event. Fishing je strašně dobrá věc, tam získáte dobré věci. Rady bych, jako, jestli chcete, tak bych prosil rodiče opravit server. Kvůli tomu, že když máte dobré brainroty, tak vám to samozřejmě to může ukrást ten public. Takže private je lepší. Akorát, že tady nejsou podle mě admin abuse, ale to nevadí. Pak se šupneme, další hra bude Planted Brainrot. A tady tuhle hru samozřejmě všechny, pokud si tohle znáte, tady je třeba Cappuccino Assassino, kterého nepotřebuji, jen co se vám ho ukážu. Tady je Cappuccino, ale já ho nepotřebuju. Možná znáte i nějaký trend z Pipi Kiwi. Tady Pipi Kiwi. Tohle je celkem, jako neříkám, že to je dobrá hra, ale jako pro děti to baví, ale dokud je nevykradou. Takže tohle je celkem dobrá hra. Takže můžeme se šupnout na další hru. Tak uvidíme se u té další hry.
Další hra je Planet vs. Brainrot. Tuhle hru mám, už jsem ji hrál, takže vím si zkušenosti. Tady je teďka nějaký 2hodinový event. Kopím se Watermelon, protože tady je nějaká borka, něco tady dělá. Odpálí mi. Já jsem teďka dal nějaké borce Brainrota, Dragon Kameleonu, já ho nepotřebuju, ale dostala ho, to je pohoda asi. Takže tak nějak. Tuhle hru mám natvičenou, už jsem tam dlouho hrál a i s mýma kámošema. Borka chce druhého Dragon Kameleony, toho nedostane, ale já jenom prostě tady jsem, hraju to pořád, i když vím, že za chvilku to asi umře, tak to pořád hraju, takže prostě tak. Tahle hra je dobrá, dívám tady Brainroty, u mě je lepší aj než styl Brainrot, ty Brainroty mají někdy aj hezčí. Třeba Coco Elefanto mi přijde lepší, Orkala také. Tohle je nový Brainrot, Rhino Verdino. To je Brainrot, který je fakt dobrý. Samozřejmě si můžeme prostě ukázat i potom, jak se to 99 Night into Forest, ale to nestihneme, protože to bychom hráli moc dlouho, to bychom natáčeli až moc dlouho. Takže 99 Night into Forest, nebojte se, vydám to. Příští video bude tamto, a bude celé jedno video o přežívání, takže nebojte se, bude vydané video, takže ještě tady dáme battle, abych vám ukázal, co tady je. Tady je battle, nová věc. No už tak ne moc nová, ale byla nová. A musíte tady prostě, tady chodí Brainroty a za to potom dostanete věci, za to, že všechny zmotíte. Když to vyhrajete, tak dostanete peníze. Teďka mi tady jdou Team Cheese, už jsem tady měl horší Brainroty, ale teď tady jsou lepší. Tím dál se dostanete, čiže to budete mít víc. Ale teďka jich tady není nějak moc. Já jsem ji měla i předtím a předtím jich šlo málo, teď jich jde strašně moc. Jako. Samozřejmě můžete i vzít peníze přitom podle mě. Můžete vzít i, můžete se kouknout tady sem. Třeba tady Team Cheese jde. Tady je Gangster Futera, ten do mě nejde poprvé, takže tenhle nejde mi poprvé, takže tady tenhle je také tady, je silnej, může jim vám mít tady i různý silnější Brainroti. Čím lepší máte asi zahradu, čím víc to asi uchráníte, kvůli tomu, že oni mají hodně životů, ale jim se obírají strašně rychle ty životy. A nevím, co je toto, tady mám poprvé. Tady je obrovský teďka Team Cheese. Asi. No, přes chvilku se nebude. Tohle je z toho videa všechno. Já se s vámi loučím. Takže